přátelé, poprvé se mnou v Čelistech dnes večer švýcarská režisérka Bettina Oberli. Dobrý večer. Ty hajzle. Dneska propíráme cynický satirický thriller I Care A Lot, český jako v Bavlnce. Jako v Bavlnce tady má hlavní hvězda toho filmu, Rosamund Pike, taková zářivá nihilistka. Žije už rok a půl v Česku a prej nikdy neviděla tolik opilejch lidí. To neviděla nás dva. Hlavní pozitiva toho filmu, samozřejmě herecký výkony, kromě Rosamundy, ještě Peter Dinklage a Diane Wiest, skvělá elektronická hudba Marka Canhema, no a jak je to celý vedený v těch pop-artových barvách, jo, ale humor to má černočerný. Jenže zhruba po půl hodině tomu podle mě začne hodně docházet dech, hlavně scénaristicky, tvůrci tam vytvoří hodně zápornou postavu a nedokážou proti ní postavit nějaký pořádný protipol, ty ruský mafiáni jsou prostě k smíchu. A výsledný pocit je takovej mix satisfakce, pobavenosti a prázdnoty. To jako ze života, no. Našeho hlavně. Tak lidi brzo v Krumlově na Raftech s Čelistma, Aleš Tonda a další a každý čtvrtek od 6 na Radio Wave taky. Maminko, postaráš se o mě, až budu starý?